Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 6413 linky S32 dopravce České dráhy do stanice Šetaty, Stará Boleslav a Lysá nad Labem s odjezdem v 15 hodin 6 minut přijede na kolej číslo 3. Prosím pozor, vlak přijíždí na kolej číslo 3. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Vlak dále pokračuje do stanice Lysá nad Labem s odjezdem 15 hodin 6 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Tady.